Výšlice je živel, který neumíme ovlivnit. Můžeme však udělat pár věcí, kterým eliminujeme větší majetkové škody. Mezi to patří například zavření oken, aby se nerozbily vlivem větru, zabezpečit věci na balkóně či zahradách a zabezpečit věci na parapetech, obzvláště ve vyšších patrech. V případě, že jsme svědky situace, která ohrožuje zdraví či majetek, neváháme volat hasiče.